Ahoj, tady je Brundage, takže Xerotáta a zároveň je tady Xero, protože dnes bychom vám zkusili předložit video z pohledu obou dvou hráčů v chatě, abyste se mohli podívat, jak vlastně každý z nás jede, jak každý z nás uvažuje. Já budu mít svůj komentář, Xero taky svůj. Možná by to mohlo být trošku zase jiné video, nebo aspoň trošičku ozvláštněné oproti těm běžným komentářům jednotlivých replayů. My jsme tady na této mapě a jsme v chatě s Lojzíkama, takže s těmi novými šeskovými premiáčky ze Šermeny. A pojďme na to. My jsme v šeskovém, nebo respektive sedmičkovém matchmakingu. Jeli jsme do prava, ale jsme tady jenom vlastně 3 metka nebo 2 metka light. Oni jsou tam trošku silnější, měli by tam mít 2 metka, 2 lighty, ale v tomto ohledu já poslouchám Járu, takže když jede doprava, věří si, tak já nekecám a jedu taky samozřejmě. A ta pozice tam, pokud vám do zadku nestřílí tanky přes celou mapu, tak je poměrně slušná, silná, protože tady máte nějaký haldanky a podobně. Tady nám vyjel Drákula, no, tak aby se neřeklo, tak mé švitravé ručičky si hned pleskly jednu jenom kolem. Ale tady už jsem se trefil do MT-25 a vidíme, že tady proti sobě zatím máme 3 tanky. Jo, nejsou tu úplně všichni, to je dobrý. Teď když se podíváte na Járu, ten zkrátka střílí přes celou mapu. Ale začali jsme se domluvat na toho Drákulu, protože ten nám tam drcnul už prohráváme 0-2. A ten Drákula tam bude pro nás představovat velmi reálný, zkrátka, riziko. Takže Jára už jednu ránu dostal, já byl ještě plnej, tady jsem naštěstí dingnul, o ten T25 malý dubanec, ale Drákula nějakou pecku dostal, už mu toho moc nezbývá, já jsem říkal, hele, já ho zabiju, jedu na něj, jo, když umřu já, tak se houby stane, protože budeš důležitější, tady jsem to možná měl zít víc kolem toho kamene, ale dokázali jsme toho Drákulu tady zkrátka zabít, což je úplně super. MT25 tady nabíjela a něco mi dalo, něco jsem dingnul, ale nakonec jsme se jí zbavili. Takže nakonec to vlastně ve finále tady pro nás na tom kopečku, na tom hrbu dopadlo docela dobře. Ale už tam byla situace vlastně 2-5. Teď se nám podařilo zabít 2 tanky, je jasný, že ta bitva je úplně na nás. Tady se trefuju do toho tygra, zaplať pámbu, že tady ty ruce nějak zafungovaly, že se nebyl zas tak švidravej. Tady Jára už má teda na mále, ale společně jsme ho zabili, já mu dal ránu, Jára taky. No a teď už by to jakoby teoreticky mělo být docela jasný. Otočili jsme tu situaci z 2-5 na situaci 2-1 a teďko jenom si budeme užívat, jakým způsobem tu velkou potvoru hnusnou jakoby dostanem. Jarda se tam začal točit kolem té hromady a říkal pojeď, ale střílej, až pojede druhý kolo. Jo, takže jenže já jsem se spotnul nakonec, tak radši jsem si tady couvnul, on už se tady na mě začal točit. A teď nevím, jestli jede na Járu nebo na mě, ale jo, Jára mu tam dal pecku a je skovaný pěkně zatím. Takže já jsem si ho tady šel okouknout, kam to jede, jak se točí. Tvůj Tixl, tady se mi podařilo dát ránu, ten ale je ošklivej. A viděl jsem, že se točí na mě, tak jsem zajel. No a teďko už to bylo celku jasný. Tak a teď za nás dobrá hra, samozřejmě. A já tady mám pěkný výsledek 1574, což není úplně špatný. A tímto z mé strany abych to ukončil a předám slovo Járovi, ať zase tu bitvu vám předloží z toho jeho pohledu,
jak na to koukal on. Mějte se a zatím ahoj, ať to střílí. Ahoj, já jsem Xero. Malinko jsme teda posunuli začátek bitvy, ať tady nevidíte duplicitně, jak jsme se dostávali na pozici. Takže něco z mýho pohledu. Já samozřejmě, jak pravděpodobně víte z mých streamů a všeho možného, já jsem prostě agresivní hráč. Já, ačkoliv na to častokrát doplatím, tak já jsem prostě agresivní hráč. Já nemám problém někam najet, nemám potom problém taky umřít, ačkoliv jsem potom docela slaný. Každopádně v této situaci se mi to docela vyplácelo. Za A jsem si tady našel hnedka nějaký počáteční vstupní rány na to Vindikátora, tady byl blind. Tak jsem i tady rovnou mohl využít pár ran předtím depresi na tu NT25 právě tady. No a teďka jsem na minimapě sledoval, jak ke mně už je pomalu ten Drákula. A nyní už to vypadalo, že na mě opravdu pojede. Tak jsem tady začal jako natáhat uhlák a ať mi jede pomoct. Což se myslím za chvilinku, ta pomoc opravdu se mi dostane. Tady jsem dal Drákulovi dvě rány, on tady byl velký štěstí, že on tu ránu do mě neproměnil, že mi trefil mantlet, který, což je jedna z mála částí na tomto celém stroji, která jde docela dobře cinknout. Skóre je teda 0-3, takže už prohráváme o 3 tanky, což je docela signifikantní rozdíl a rozhodně to může ovlivnit bitvu. A v tuhle chvíli já jsem upřímně nevěřil, že to ještě vyhráme. Tady mi ten Drákulek znova cinknul, takže rozhodně štěstí tady hrálo nemalou roli. Nyní to je 2v5 a teďka to už je čistě jen a pouze na nás. NT25 udělal velkou chybu, že se o mě zramoval, protože prostě přišel zbytečně o HPčka a pravděpodobně, kdyby se o mě za těch asi 140 nezramoval, tak by třeba do mě ještě mohl dát klip nebo něco. Každopádně mě se povedlo zabít tu MT25 a teďka na mě nalítává ten Cromwell, dáváme několik ran a tady to už vypadá, že zemřu, mám 16 HPek, nicméně táta pohotově přiletí na pomoc. Takže blesku rychle jsme skóre 2v5 srovnali na 2v1. A zbývá ten poslední vindikátor. Tady to pauznu a trošičku vysvětlím tady naše myšlenkové pochody. Mně bylo jasný, protože jsem se kouknul na klan a celkově na nick, ten hráč není ve známém klanu. To je povětšinou signál toho, že ten hráč nebude mít úplně moc nahráno, nebude úplně nejzkušenější a nejchytřejší. A proto jsem si řekl, že on určitě pojede takhle na mě. A tady jsem tátovi řekl, oběť to a až pojede na mě, tak ho střílej na záda. Což taky tady právě uděláme. Vindikátor se tady zastaví a despotne se, takže já ho musím spotnout. Takže teďka se tady budu chvilku mrcasit, přemýšlet, co udělat. A on se rozjel a spotl jsem ho na proxy. Takže Vindikátor jede, zapl si adrenalin, asi aby mu to rychle jelo, nebo nevím, jako proč to udělal. A teďka právě jsme v té situaci, že táta už nestihne vyjet, aby mu dal tu ránu. Takže já jsem mu teďka říkal, počkej, já s ním udělám ještě jedno kolečko a ty ho začneš střílet, až on pojede znova kolem té hroudy. Což nepletuli se, tak ten vindikátor se tady se mnou opravdu bude točit. A je to hrozně vtipný, jak se mě snažil tak jako dostihnout s tím jeho nusným pomalým tankem. Tady jsem mu dal krásnou vykřižníkovou ránu za 200. Bohužel on nebyl zas až tak blbej a nejel to druhý kolo. A docela dobře to udělal tak, že se nalepil k nějakému tady kontejneru. Nicméně se nalepil k tomu kontejneru tak, že on se nemohl otáčet. Takže nám ukázal bok, takže na soustřel šel státou na 338 HPček dolů. Zbývá mu 185, což jsou buď dvě rány nebo jeden lepší roll. Tady on se rozhodl, že si tátu jako huntne. Každopádně mě ukázal bok a tím pádem já jsem neměl sebe menší problém si dorazit ten svůj čtvrtý kill, zajistit si bratrově zbrani a zásadní přínos a i docela hodně pěkný skóre. 2800 damage, M-ko, válečník high caliber, ocelovka, tady je zásadní přínos, bratři ve zbraní, levhajzlova medaile za to, že jsem zabil s metkem, dva tanky o týr výš, pak tady je spoustu různých stužek.
Konečně se podíváme na ty týmové staty. Takže tady máme, že jsme v chatě nastříleli nějakých 4400, což je na týru 6 docela hodně slušen. A ještě ta naše jezvojka zahrála docela slušně, nebyl to úplně nejhorší hráč, ale jinak 0-0 nic. Naše sedmička, prostě Emil 0, jejich tanky hrály jako rozhodně líp, jinak tahle ta četa, tuhle tu četu jsem ten den potkával až moc často, takže mám podezření na nějaký tady, nějaký kyberútoky a odpočty nebo já nevím co všechno. Ale myslím si, že to byla hodně slušná bitva. Docela dost velkou roli tady hrála efektivita, si myslím, že tady úplně nebylo čas na to ztrácet a přicházet o čas tím, že bych netrefoval. Takže efektivita je krásných 20-19-19, jenom jedna rána šla někam do háje. Z hlavy si teďka nespomenu, na co to bylo, ale nebo nespomenu si na to, která ta rána si nenašla svůj cíl. Ale docela dobrý, mám tady 11. Ne, spotting nemám žádný, já jsem se překouk, to je obdrženost zásahu. Kredity, 90 000 čistýho, 58 hrubýho, ty výdělky toho tanku jsou fakt super, to jsem změnil v recenzi a i na streamu a ještě v nějakých jiných videích. A 92 hrubýho teda, 58 čistýho, opačně jsem to řekl. To je nějaký XP a závěrečná tabulka. Takže jsem rád, že jste tohleto video shledli celý, je to docela dlouhý, každopádně já si myslím, že to je docela zajímavý v jednom videu pohledy z dvou hráčů, nebo spíš komentáře pohledů dvou hráčů a celkově vlastně dva různý pohledy na jednu bitvu, co se týče přemýšlení, a myslím si, že velmi pěkná bitva. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak budeme oba rádi i s tátou, pokud tohleto video ohodnotíte lajkem, taky budu moc rád, když budete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z naší společné tvorby, a jakože rozhodně ještě nějaký videa budou, ksortáta se teďka až nějak moc rozjel a jako se v frekvencí hraní těch videí bude pomalu víc než mých, takže vy, co máte rádi tátou tvorbu, tak si rozhodně přijdete na svý. Já už to asi nebudu dál protahovat, přece to video bude mít kolem 15 minut, takže ať to zase jeden replay netrvá dlouho jako nějaká kratší recenze. Takže se už s váma rozloučím, mějte se moc hezky a u nějakého dalšího videa nebo streamu se vidíme.